Co si Andy vezmou, to nikdy nevrátí. Chilské přísloví. Cordillera de los Andes. Odlehlá krajina na pomezí Argentiny a Chile. Jmenuji se Nando Parado. Jsem jedním z 16 přeživších z letu 571, který se zřítil v Andách v pátek 13. října 1972. Bylo mi jasné, že letadlo nemůže letět tak blízko horám, a podíval jsem se na svou matku právě v okamžiku nárazu. Byl jsem ve velmi hlubokém komatu, takže jsem se probouzel hodně pomalu a probudil jsem se v pekle. Čekali jsme na záchranu, ale ta nepřišla. Když se letadlo zřítí v horách uprostřed zimní sezóny, neexistuje způsob, jak by mohli lidé přežít. A po týdnu, po 10 dnech, po 3 týdnech, po měsíci, po 2 měsících, kdo by si pomyslel, že je někdo ještě naživu? Rozhodnutí sníst mrtvá těla našich přátel se nám začínalo vkrádat do myšlenek ve stejnou dobu. Rozumíte? Všichni jsme se totiž báli toho samého. Nikdo z nás už neměl naději. Všichni jsme věřili, že jsme mrtví. A já se rozhodl, že umřu, ale budu se snažit něco dělat. 45 cestujících, 16 přeživších, 72 dnů. Jeden z největších příběhů přežití v dějinách. Historie uvádí, žiji, přežil jsem havárii letadla v Andách. Montevideo, Uruguay, říjen 1972. Staří křesťané, amatérský rugbyový tým, si najímá letadlo na cestu na zápas v chilském Santiagu. Původně měla cesta trvat 4 dny. Měli jsme odjet ve čtvrtek a vrátit se v pondělí ráno. Když jste mladí, nemáte moc peněz. A nejjednodušší a nejlevnější způsob bylo najmout si letadlo od letectva. Večer předtím, než letadlo odletělo do Santiago, nám řekl kapitán týmu, že je v letadle ještě 10 volných míst, takže jestli si někdo chce vzít s sebou někoho z rodiny nebo kamaráda, tak může letět zadarmo. Tak jsem vyskočil ze židle a zavolal matce a povídám, mami, zabal si, zítra letíš do Chile. A řekni Suzy, Suzy byla moje sestra, že taky poletí. Suzy, bylo jí 17. Pamatuju si, jak pořád běhala kolem mých spoluhráčů z rugby. Rozumíte, byli to hráči rugby. Takhle jednoduché to bylo. Chtěl jsem jim dát dárek z lásky a pozval je sebou do Chile. Nakoupili by si a užili to. V pondělí bychom se vrátili, jenže tak to neproběhlo. Čtvrtek, 12. října. Ve čtvrtek jsme odletěli, ale jak se letadlo blížilo k Andám, počasí nebylo moc dobré. Takže jsme museli přistát v Mendoze, v posledním argentinském městě před Andami. Museli jsme tam počkat, až se počasí vylepší a letadlo bude moct přeletět. Takže jsme museli v Mendoze tu noc přespat. Druhý den ráno jsme odjeli na letiště a nastoupili jsme do letadla a odletěli v pátek ráno do Santiago. Santiago. Pátek, 13. října. Nic nenaznačovalo, že by mělo dojít k něčemu hroznému. Pátek 13. Já nejsem pověrčivý člověk a tohle je jedno. Ale vím, že byl pátek 13. a my jsme se toho dne zřítili. Rozumíte, někdo se o to stará, jiný ne. Pilot se o to očividně nestaral, nebo mu to moc nedělalo hlavu. Jak mohl pilot udělat takovou chybu? Tak zkušený pilot. Kapitánem toho letu byl plukovník uruguajského vojenského letectva. Z toho vyplývá, že to byl zkušený pilot. Vím, že Andy přeletěl 29krát, což je hodně.
ale celkem měl nalétáno zhruba 5200 letových hodin a podle dnešních měřítek není 5200 letových hodin zrovna moc. Výcvik posádek probíhal podle mezinárodně platných norem. To letadlo bylo v dobrém stavu, pro let bylo bez problémů. Fairchild měl maximální vzletovou hmotnost 20 000 kg a na palubě mohl mít mezi 45 a 50 cestujícími. Měl dva motory Rolls-Royce Dart 7. Každý s výkonem zhruba 1725 koňských sil na brzdě. To letadlo mělo potíže, protože nemělo dostatečný výkon a my jsme mu říkali olověné sáně. Ze 78 vyrobených Fairchildů 227 se jich 23 zřítilo a celkem zahynulo 393 lidí. Třetina jich měla nějakou nehodu, což není zrovna zářná bezpečnostní statistika. V tu dobu jsme nevěděli, že bezpečnostní statistika toho modelu letadla byla naprosto strašná. Kdyby jsme to věděli, nikdy by jsme do toho letadla nenastoupili. Po startu v Mendoze se kapitán rozhodl letět na jih a otočit k průsmyku Planchon. A rozhodl se tak proto, že průsmykem mohl s letadlem letět v menší výšce. Kdyby se rozhodl letět přímo přes Andy, musel by letět mnohem výš, což by pro letadlo byla mnohem větší zátěž. Mělo už tak dost potíží vystoupat do 4,5 nebo 5000 metrů. Co teprve, kdyby muselo letět přes Andy a ne tím průsmykem. Andy se zdvíhají velmi strmě, takže tam vznikají velmi silné bouře. Pokud z Pacifiku přichází jet stream, veškerý vlhký vzduch je sveden dohromady těmi horami. Tím se zvýší rychlost větru, vytvoří se srážky, mraky, takže bouře, které vzniknou v Andách, mohou být velmi prudké. Byli jsme tým kamarádů, tým mladých lidí, kteří letěli na fantastický víkend plný zábavy, takže nálada v letadle byla absolutně šťastná. Vzpomínám si, že se lidé smáli, povídali si. Rozumíte, seděli, klečeli na sedadlech a mluvili s lidmi za sebou. Všichni jsme zpívali, všichni jsme byli naprosto šťastní, házeli jsme si s míčem z jedné strany na druhou. Panovala tam radostná atmosféra. Nejdřív jsem seděl u okénka. Ale Panchito Abal, můj nejlepší kamarád, byl jako můj bratr a povídá: fajn, u okýnka si seděl dost dlouho, tak mě nech podívat dolů. U okýnka je to lepší. Tak jsme si vyměnili místa. On seděl u okýnka, já seděl v uličce. A to je jedna z těch chvil v životě, kdy se bez rozmýšlení rozhodne o tom, kdo bude žít a kdo zemře. V horách bylo zataženo. Takže museli přeletět Andy do Curica a volali rádiem do Santiago. Jsme nad Curicem, žádáme povolení otočit na sever a pak pokračovat na sever do Santiago. Řídící Santiago, tady urugvajské letectvo 571. Slyším vás, Uruguay 571. Dobré odpoledne, Santiago, Uruguay 571 je nad Curicem. Fairchild měl do Curica přiletět v 15.33, ale v 15.24 hlásil, že je nad Curicem. Tu vzdálenost letadlo obyčejně urazí za 11 minut a oni hlásili, že ji urazili za 3. To letadlo bylo určitě uprostřed hor. Je jasné, že piloti museli ve výpočtech udělat nějakou chybu. Byli uprostřed hor a mysleli si, že už je přeletěli. Pilot udělal nevysvětlitelné a katastrofální rozhodnutí otočit na sever, do Ant. Tím změnil osud všech cestujících letadla. Rozhodnul se, že s letadlem klesne. A pak, když byl uprostřed mraků, tak neviděl, že v mracích jsou i hory. Aby se pilot dostal ze situace, kdy je jinde, než čeká, nebo není tam, kde si myslí, že je, musí sám sebe přesvědčit, že se dopustil chyby. Pak musíte začít přemýšlet úplně jinak. Udělal jsem chybu a jak se teď z téhle situace dostanu?
Příčinou té havárie byla jednoznačně lidská chyba, selhání posádky. Právě jsme vlétli do lehké, nepříliš silné turbulence. Letadlo se začalo trochu třást. Steward přišel do kabiny a řekl, zapněte si pásy, protože letadlo bude trochu tancovat. Pak jsme se dostali do trochu silnější turbulence a nálada se trochu změnila. Přestali si házet míčem, nikdo už nepobíhal po kabině. Všichni seděli na sedadlech a měli zapnuté pásy. Mířili dolů skrz mraky a mysleli si, že klesají do Chile. A samozřejmě, jakmile se dostanete blíž k horám, narazíte na turbulence vytvořené vzdušnými proudy, které v horách vznikají. Takže se letadlo začalo třást. Vylétli z oblaků a uvědomili si, že jsou obklopeni skalami a horami. Zavládnul strach a strach se proměnil v paniku. Cítili jsme akceleraci motoru. Měl jsem asi jenom 5, 6, možná 7 sekund, abych si uvědomil, že něco není v pořádku, že se zřítíme. Poslední pohled, který si pamatuju, jak se vršek letadla, strop nad mojí hlavou otevřel. Letadlo začalo hroznou rychlostí sklouzat dolů a já čekal, že narazí do hory, jenže ono se zastavilo. A když se zastavilo, tak jsem si pomyslel, jsem naživu. Pátek, 13. října, 15.32. Stál jsem na místě dopadu a všiml jsem si, že je tam sedlo a že piloti to sedlo museli vidět a snažili se jim proletět nad horami. Vlevo kousek vlevo nebo kousek vpravo by narazili do skály a letadlo by se roztříštilo. Řekl bych, že měli neobyčejné štěstí, že se to letadlo úplně nerozpadlo, když narazili do hory. Ale zadek se odlomil a přední část ujížděla po úbočí hory a na nic nenarazila. To bylo skutečně ohromující. Trup nakonec skončil ve velmi strmém žlabu, byl celý zasněžený. Naštěstí pro ně, protože tak ten trup sklouznul dolů. Párkrát změnil směr, jak sledoval tvar svahu a doklouzal až na konec ledovce. Měli zkrátka obrovské štěstí. Myslím, že člověk musí být opatrný, když používá slovo zázrak. Stačí, když si vzpomenu na všechny, kteří to nepřežili a samozřejmě i na ty, které snědli. Pro rodiče těch kluků to určitě zázrak nebyl. Tohle je opěrka jednoho ze sedadel a já ji našel vysoko v horách. Je zřejmé, že patřila k jednomu ze sedadel, která vyletěla ze zadní části trupu. Je hrozné, když si pomyslíte, že na tom sedadle někdo seděl. Je to svědectví velmi tragického okamžiku. Během havárie zahynulo 12 osob. 33 osob přežilo. Několik osob bylo vážně zraněno, včetně Nanda a Susan Paradových. Letadlo se zastavilo zhruba ve výšce 3600 metrů. Nikdo z nás sníh moc neznal. Byli jsme jak malí kluci. V Uruguayi je maximální nadmořská výška 500 metrů, takže jsme neznali vůbec nic. Byla to katastrofa. Mrtví lidé, zranění, lidé se zlámanýma nohama. Okamžitě po havárii letadla jsme začali ošetřovat raněné. Šel jsem k Nandově matce, dotkl se jí, ale ona byla mrtvá. Byla jakoby obtočená kolem sedadla v takové pozici, že mi bylo jasné, že nemůže být naživu. Nando byl v takovém stavu, že jsme ho považovali za mrtvého. Přeletěl na sedadlo před sebou a měl tak oteklý obličej, že jsem sotva poznal, kdo to je.
Přenesli jsme Nandovo tělo blíž k otvoru v trupu, aby jsme udělali místo pro ty, kdo havárii přežili. Plukovník Fradas, pilot, je mrtvý. Podplukovník Dante Lugurara, druhý pilot, je smrtelně zraněn a uvězněn ve vraku. Druhý pilot měl velké bolesti a prosil nás, aby jsme mu přinesli revolver, aby se mohl zabít, protože tolik trpěl. Někdo řekl, že je naživu a já si uvědomil, že je to velmi důležitý člověk, protože by nám mohl říct, kde jsme, jaká je naše poloha. Byl tam úplně uvězněný, takže jsme ho nemohli dostat ven. Než pilot zemřel, slyšeli ho říct, přeletěli jsme Curico. Přeletěli jsme Curico. Ten pilot byl v šoku, asi si uvědomil, že udělal chybu, ale říkal si, jak se to mohlo stát. Velmi jasně si pamatuju, že řekl, přeletěli jsme Curico, ale žila tam mapa a my začali mapu studovat a Curico bylo na chilské straně, naprosto jasně. Chápejte, přeživší si říkali, tohle je jediná spolehlivá informace, kterou máme od někoho, kdo by se v tom měl vyznat. Takže jestli jsme přeletěli Curico, znamená to, že jsme na západním okraji And. Letadlo nikdy Curico nepřeletělo, ale zřítilo se v Argentíně. Místo havárie je tak odlehlé, že mnoho okolních vrcholků nemá žádné jméno. Fotografie pořízená jedním z přeživších. Ocitnete se v zaledněném údolí ve výšce 3600 metrů uprostřed And. Dodnes je to velmi odlehlé místo. Je to jako vstoupit do obrovského mrazáku. To údolí je na třech stranách obklopené vrcholky a na východ trošku otevřené. Vrcholky kolem vás jsou hory, vysoké 4, 4,5, 5 tisíc metrů. Na východě je El Sosniado, sopka vysoká 5,5 tisíce metrů. Velmi strmé stěny. Ta skupina se musela okamžitě začít chránit před povětrnostními vlivy, jinak by nikdo z nich nemusel přežít první nebo druhou noc. Z čista jasna se ocitli ve vysoké nadmořské výšce, kde se musí najednou začít velmi rychle aklimatizovat. První noc byla strašná, protože slunce zapadlo ve 4 hodiny odpoledne a my museli čekat asi 15 hodin, než slunce zase vyjde. Velice rychle se museli rozhodnout, jak přežijí tu první noc. Dělit se o tělesné teplo byla asi ta nejdůležitější věc, jakou mohli udělat. Noční teploty klesly až ke 30 stupňům pod nulou. Dalších 5 osob zemřelo. Panchito Abal, druhý pilot, podplukovník Dante Lugurara, Julio Martinez Lamas, Felipe Magiriari, Graziela Mariani. Den druhý. První ráno uslyšelo 28 přeživších, jak jim nad hlavami přelétá letadlo. Žijete v očekávání, že vás zachrání a děláte si velké naděje. Uděláte všechno, abyste přežili těch prvních pár dní, dokud přes kopec nepřiletí helikoptéra a nevyzvedne vás, jenže ona nepřiletí. Protože je trup bílý, nikdo ho nikdy ze vzduchu nezahledne. A pak kolem vás umírají přátelé. Všechna mrtvá těla jsme přenesli z trupu ven, aby jsme měli víc místa. Když se letadlo zřítilo, neměli jsme žádné jídlo. Podělili jsme se o pár kalíšků alkoholu, pár malých čokolád a to bylo všechno. Všechno, co jsme měli. Přeživší měli jen tolik potravin, které by naplnily kalorické potřeby 9 až 10 dospělých na 24 hodin. I při velmi přísném dávkování vydrželi potraviny jen několik dní. Den třetí. Nando Parado, od havárie pokládaný za mrtvého, se začíná pohybovat. Kdyby měl někdo nehodu, jaká se stala Nandovi, dnešní léčba v 21. století by byla přesně stejná jako to, co Nandovi naordinovala příroda v roce 1972. Nedávno se prokázalo, že nízké teploty, to znamená hypotermie, je jedním z mála neurologických ochranných prostředků, tedy ochrana zraněného mozku. To, že Nanda považovali za mrtvého a dali ho mezi vážně nemocné a mrtvé poblíž vchodu do nejstudenější části trupu, mělo pravděpodobně zásadní ochranný účinek na jeho zraněný mozek. Paradoxně, samotná nehoda pravděpodobně udržela Nanda při životě. První věc, kterou jsem viděl, byly oči a tváře mých přátel.
kteří mi byli velmi blízký. Koukali se na mě a říkali: Nando, zřítili jsme se, slyšíš? Posloucháš? Zřítili jsme se. Pamatuju se první Nandova slova, když se ptal na svou matku a svoji sestru. Řekli: tvoje matka je mrtvá a Suzy je zraněná. Moje mysl v tu chvíli odložila matku stranou. Chápete, byla mrtvá. Nemohl jsem pro ní nic udělat. A tak jsem se soustředil na sestru a odplazil se k ní. On jí byl velmi oddaný a snažil se vypadat co nejlíp, ale moc toho udělat nemohl. Když jsem se poprvé odtamtud dostal, tak mě šokovala ta majestátnost a rozloha toho místa. Všechno bylo bílé, bílé, bílé. A byla tam zima. Všechno bylo obrovské a tiché. V nadmořské výšce 3,5–4 tisíce metrů není vůbec nic. Je mlet, sníh a černé skály. Nic víc. Nikde tam neseženete potravu. Prostě nic. Naprosto nic. Samozřejmě jsme první 2, 3, 4 dny čekali, že nás zachrání. Jenže nikdo nepřišel. Dorazili jsme do Chile a oni rozdělili oblast pátrání mezi chilské letectvo, argentinské letectvo a nás. My jsme provedli sérii přeletů Ant ze severu na jih, což jsme nikdy předtím neprovedli, a neviděli jsme vůbec nic. Plukovník Enrique Crossa ve výslužbě, urugvajské letectvo, cvičil pilota havarovaného letu. Známá letová trasa Fairchildu, propátraná oblast, pátrací týmy ze tří zemí Fairchild přehledli. Bylo by trochu šílené předpokládat, že váš syn přežil. Pro mě bylo důležité to pátrání. Bylo to hrozně smutné. Ta fáze, kterou jsme prožívali, když jsme nic nevěděli. Já patřil mezi ty, kteří pevně věřili, že v Andách nikdo nepřežil. Moje srdce mi říkalo, že jsou mrtví. Den 7. V poslední hodině, kterou jsem strávil se svou sestrou, se Suzy, jsem jí mohl jenom držet. Neměli jsme žádné léky. Neměli jsme vůbec nic. Byla velmi vážně zraněná, měla vnitřní zranění. Zůstal jsem u ní celou noc. A myslím, že věděla, že tam jsem. Nemohla mluvit. Jen se na mě koukala těma svýma krásnýma očima. A tu noc mi zemřela v náručí. Jsem aspoň rád, že jsem byl u ní, když odešla, rozumíte? Nebyla sama. Památník na místě havárie, kde jsou pohřbeny Nandova sestra a matka. Den 10. Zbývá 27 přeživších. Naděje nás skutečně opustila 10. dne, když jsme na malém tranzistorovém rádiu poslouchali, že ukončili pátrání. Těch 10 dní jsme měli malou jiskřičku naděje a pak už jsme žádnou neměli. Naděje jenom prodlužovala trápení. Naděje prostě úplně zmizela. Řekl jsem, Nando, v úložném prostoru už nic nezbylo. Tam byla uložená čokoláda a plechovky sardinek, které jsme měli. A Nando se mi podíval do očí a řekl, Carlito, já chci sníst pilota. Deset dní po havárii. 27 přeživším hrozí hladovění. Snaha přežít byla hrozně silná. A strach a čekání na helikoptéry a boj s chladem, žízeň a stres
Pomáhali jsme druhým. Dny plynuli a mě nikdy nebolel žaludek, nebo tak. Měl jsem hlad, ale nepamatuju si na bolest. Když člověk žije v režimu hladovění, tak začne odebírat zásoby živin z jater. Následně začnou obyčejně mizet svaly a pak adipózní tkáň neboli tuková tkáň. A pak začneme stravovat svoje vnitřní orgány. To se děje, když lidi hladoví. Člověk potřebuje zdroj potravy. Bez vody přežijete jenom pár dní. Tenhle problém se jim podařilo nějak vyřešit. Přeživší sbírali vodu pomocí kovových opěradel sedaček, ohnutých do trichtýřů, v nichž na slunci rozpouštěli sníh. Ale bez potravy v takovém prostředí přežijete jenom několik dní až týdnů. Když se ocitnete v téhle výšce sami, nic tam nenajdete. Zkoumáte každou věc a přemýšlíte, jestli je jedlá. My jsme mnohokrát četli o historii a o cestovatelích, kteří se ocitli bez jídla a snažili se jíst boty a zavazadla a kožené semeny. Tak jsme to zkusili. Ochutnali jsme kůži z kufru a tak, ale to se jíst nedá. Je to chemicky ošetřené. Spíš by vám to ublížilo, takže tam nebylo vůbec nic. Nemůžete jíst pěnové vycpávky ze sedadla. Nemůžete jíst prostě umělou hmotu. Když ukončili záchranné akce, tak jsme věděli, že musíme jíst. Snědli jsme čokoládu. A když chcete přežít a put sebezáchovy je asi nejsilnější put člověka, dostanete se do jiného rozpoložení mysli. V tu dobu se nám do myslí začala vkrádat myšlenka na to, že bychom mohli jíst těla našich mrtvých přátel. Protože všichni jsme měli stejný strach. Všem nám chyběla naděje. Všichni jsme byli přesvědčeni, že jsme mrtví, že jsme odsouzeni k záhubě. Žádná záchrana, že nás ponechali na pospas. Ve stejný den začali 3, 4 nebo 5 lidí mluvit o tom samém. Já o tom mluvil s Karlítem, nevím, jestli jsem byl první nebo ne, ale asi za 5 nebo 6 hodin už o tom samém mluvili všichni. Povídám, Adolfo, Nando se zbláznil, chce sníst pilota. A Adolfo mi řekl, není zas takový blázen. Bratranci a já jsme o tom taky přemýšleli. Přijmout tuhle myšlenku je dost těžké. Hodně z nás na to myslelo. Chtěli jsme žít a jediný způsob byl sníst těla našich přátel. Jedna z věcí, jeden z argumentů, které jsme použili k přesvědčení těch, kteří váhali, aby jedli maso mrtvých, bylo srovnání se svatým přijímáním, kdy, jak víte, se tělo Krista promění v chléb a člověk sní chléb. Byla to taková analogie, která pomohla přesvědčit pochybovače, chcete-li. Ti přeživší měli jenom šroubovák a sekeru, které byly v letadle. Takže si museli vyrobit další nástroje a některé z těch nástrojů byly nože vyrobené z plastu nebo z okýnek. V únoru 2005 jsme šťastnou náhodou našli tohle. Je to jeden z nožů, které si vyrobili. Vyrobili si je proto, že potřebovali nože na řezání masa a k tomu ho používali, naostřili ho nebo vysekali sekerou. Je hrozné vniknout do něčího těla, využít někoho, kdo je mrtvý. A já to udělal z jediného důvodu, protože jsem si myslel, kdybych já zemřel, byl bych hrdý na to, že bych se mohl stát součástí života někoho jiného. 10 dní po havárii bylo poprvé odříznuto maso z mrtvého těla. Je těžké si představit, že jste v takové situaci. Ale když se v ní ocitnete, byli byste jako my. Máte jedinou možnost. To rozhodnutí totiž přijde docela snadno. Představte si to. Každý člen té skupiny se podíval a viděl malé kousky proteinu, kousky tuku. A když si to zvedli k ústům, co jim říkal jejich mozek? Některým pravděpodobně, pane bože, tohle je můj kamarád. Tohle byl někdo ze sedadla 3B. A jiným zas, když to snědli a jejich tělo reagovalo pozitivně, když cítili nějakou sílu, možná návrat energie do těla, tak to byl záblesk naděje, že dokáží přežít a budou zachráněni.
Oheň na vaření byl vzácným díky nedostatku dřeva a papíru. Lidské maso bylo většinou konzumováno syrové. Gustavo Zerbino přežil havárii v Andách. Z náboženského hlediska to pro mě nebyl hřích. Chápal jsem to tak, že mrtvé tělo, než ho sežerou červy, nám může být k užitku. Nijak to na mě tehdy nepůsobilo a nepůsobí to na mě ani teď. Z lékařského hlediska je to protein, je to tuk, lipidy, uhlohydráty a zdroj energie. To je bez pochyby. To, že jedli různé části těla, že jedli orgány, které jsou bohatší na vitamíny, to bylo klíčové pro jejich výživu. Jejich těla potom volala. Když okusili něco jiného, chutnalo to dobře, protože tělo jim říkalo, ano, tohle potřebuješ, potřebuješ víc. Vitamíny, to potřebuješ. Každá nová chuť byla velmi vítaná a právě proto nakonec snědli všechno. Jedli skoro každou část těla. Lidé používají pro jejich zdroj potravy výraz kanibalismus, jenže já to považuji za potravu pro přežití. Udělali to, co bylo nezbytné. Četl jsem a viděl jsem náš příběh popisovaný jako kanibalismus, což podle mě není správné. Kanibalismus znamená, že zabijete, abyste se najedli. Kdysi dávno válečníci zabíjeli příslušníky jiných kmenů a jedli mrtvé. A mělo to kulturní a spirituální význam. V našem případě myslím, že bychom měli používat výraz antropofágie, víte? Ale je to jenom slovo. Antropofágie, pojídání lidského masa člověkem. Uzavřeli jsme dohodu a udělali jsme jenom to, co dělají lidé i dnes. Lidé přátelům a příbuzným dávají krev. Darují orgány k transplantaci, rozumíte? A my uzavřeli dohodu. Fajn? Jeden jako druhý. Když umřu, použijte prosím moje tělo, aby se odsud aspoň jeden z nás dostal. Jako lidská bytost uvidíte a uděláte tak hrozné věci, že si to ani nedokážete představit. Ale je to ještě horší. Jenže ti přeživší si neuvědomovali, že to místo je časovaná bomba. Den 18. 27 osob je stále naživu. Místo, kde se trup letadla zastavil, často zasáhnou laviny. Bylo jen otázkou času, než se utrhne lavina. Nikdo v letadle neměl žádné zkušenosti s ledovců, s lavinami, se sněhem. To je jedna z tragédií té situace. Ricardo Peña, profesionální horolezec, vedl expedice k místu havárie. Podle odhadů v Andách každý rok spadne asi 250 tisíc lavin. Je známo, že laviny utrhly železobetonové budovy ze základů, vykolejily vlaky na trati, roztrhaly ocelové mosty na kusy. Lavina vyvíjí ohromný dynamický tlak. Jste v nejhorší situaci, v jaké se můžete ocitnout. Jste opuštění uprostřed Ant a přežíváte tím nejobtížnějším způsobem, jaký existuje. 3 dny po sobě sněžilo a sněžilo. Byli jsme v tom letadle úplně uvěznění, obklopení sněhem. Přežívali jsme tímhle způsobem 2,5 týdne od havárie letadla. V noci, v naprosté tmě, jsme uslyšeli z dálky zvuk. Slyšel jsem, jak lidi popisovali okamžik, kdy se utrhne lavina, jako velkou ránu, jako aerodynamický třesk letadla. Jakmile se lavina v zeslabené vrstvě utrhne, někdy vydává syčivý zvuk, jindy je zase naprosto tichá a vy nevíte, že se na vás řítí po ubočí, dokud do vás nenarazí. Velice brzy jsme ucítili něco jako zvuk vydávaný stádem koní, které se na nás řítí. Odehrálo se to strašně rychle. Uslyšel jsem ten zvuk, podíval se doprava a v tu chvíli lavina narazila do letadla. Lavina se přiřítila po svahu hory, vnikla přímo do otevřeného konce trupu, strhla stěnu, kterou si postavili, aby je chránila, a pohřbila všechny lidi uvnitř. O 2 sekundy později jsem byl úplně zasypaný lavinou. Do trupu rychle pronikly tuny sněhu a úplně nás pohřbily.
Sníh a lavina mě úplně uvěznili a nastalo to nejhroznější ticho, jaké si dovedete představit. Nemohl jsem se pohnout. Jste uvěznění ve zkroucené pozici. Můžete být prohnutí v zádech s patami u hlavy, v pozici, kdy je bolest nesnesitelná. A navíc ještě nemůžete dýchat. Může to být strašný způsob, jak zemřít. Měl jsem pocit, že umírám. A pak se mi na tváři objevil úsměv, protože jsem si uvědomil, že je to za mnou. Bez kyslíku přežijete jenom 3 minuty, takže pokud nemáte dost kyslíku k dýchání, umřete během 3 nebo 4 minut. Pravděpodobně 75% lidí, které zasype lavina, zemřou zadušením. Roy Harley se dostal ven a potom i já. První, co jsme chtěli udělat, bylo vyhrabat naše kamarády. Diego Storm, Nikolič, ale když jsem se k ním dostal, byli oba mrtví. V té situaci musela zavládnout hrozná panika. Co mám dělat? Všichni jsou ve stísněném prostoru a jakmile začnete hrabat sníh, házíte ho na někoho jiného, protože jsou tam všichni tak namačkaní. Dál jsme hledali lidi a odhrabávali sníh, jak jen to šlo. Otevřel jsem oči a uvědomil si, že jsem naživu a že mě vyhrabali. Roy Harley mi odhrabal všechen sníh z obličeje. A pamatuju si, jak jsem hledal jedinou ženu, která byla v té době naživu. Byla to Liliana Metolová. Když jsem ji hledal, našel jsem hlavu Nanda Parada a jemu se podařilo přežít. Ta lavina zabila 8 z nás, víte? 8 lidí z naší skupiny zabila lavina. Lavina zabila tyto lidi. Zbylo 19 přeživších. Byla to další hrozná rána. Jako by to už nemohlo být horší. Rozumíte, spadla lavina a zabila 8 lidí. Je docela těžké si to představit. Jste uvěznění v malém prostoru. Lavina zasypala celé letadlo. Není tam světlo a ke všemu mají v tom malém prostoru omezené množství kyslíku k přežití. Leží na svých mrtvých přátelích, kteří byli ještě před chvilkou živí. Když máte v takové situaci přežít 3 dny, tak jsou to asi ty nejotřesnější podmínky, jaké si člověk dokáže představit. Naše první starost bylo to, že jsme pohřbení jako v ponorce, bez elektřiny, na dně oceánu. Nad námi je spousta vody. Jak se dostaneme nahoru? Taky tam byl vzduch. No a tak jsme řekli, dobře, moc se nehýbejte, dýchejte pomalu, protože nevíme, jestli máme vzduch. A hodně lidí říkalo, co na tom záleží, jestli máme vzduch. Jsme pohřbení, je po nás. A když se dostaneme tady z toho hrobu, z toho trupu, budeme ve stejné situaci jako předtím. Uvěznění, ztracení uprostřed ant. Nikdo nás nehledá, nemáme žádné potraviny, nemáme vodu, je nám zima, stejně umřeme. Teď museli jíst maso přátel, kteří tam byli s nimi, to je ještě horší. Ten příběh o přeživších má tolik extrémních momentů. Myslím, že lidský duch je někdy silnější, než je realita. Sami sebe jsme se ptali, co uděláme. No, aspoň dýcháme. A jestli dýcháme, tak jsme naživu. Tak budeme bojovat, dokud nepřestaneme dýchat. Já našel jednu z těch tyčí, ke kterým se přivazují zavazadla. Jedna z nich byla na zemi. Tak jsem z ní udělal díru do stropu trupu, aby k nám šel vzduch. Já si myslím, že kdyby nepřišla ta lavina, tak bychom nepřežili. A lidé se ptají, proč? Když se zamyslím, tak odpovím, tak zaprvé, lavina zasypala letadlo a všechny blizárdy a bouřky nás přešly, takže nás žádná bouře nezasáhla přímo. A za druhé jsme tam mohli počkat o měsíc a půl déle, protože jsme měli dalších 8 těl. Víte, je nesmírně těžké na to vzpomínat, ale je to skutečná realita. Tak to prostě bylo. Ať si to vezmu zpátky, jak chci, tak to je. Po 3 dnech se přeživším podařilo prohrabat se ven z trupu letadla.
Byl jsem vyděšený. Nevěděl jsem, co dělat. Rozhodoval jsem se srdcem, podle intuice. Chtěl jsem se vrátit k otci a neuvažoval jsem o všech rizicích, která to obnášelo. Kdybychom věděli, co nás čeká, tak bychom se do toho nikdy nepustili. V průběhu následujících několika týdnů se trup letadla postupně vynořoval z laviny. Když sníh kolem nás roztál, tak ten trup zůstal na takovém podstavci, takže byl velmi nestabilní. Dokonce se báli, že se skutálí do propasti. Během několika týdnů přešli na rutinu vysoušení letadla, vysoušení podložek na spaní a schánění vody a schánění potravin. A stala se z toho rutina nezbytností. Fungovali v režimu pro přežití. Nejbezpečnější místo v té pusté krajině byl trup toho letadla. Bylo to jako chýše, něco jako iglu, jediné bezpečné místo. Opouštěli jsme ho jenom, když jsme museli někam jít, zkoušet různé věci a hledat. Víte, Andy jsou úžasné pohoří. Táhne se po celé délce Jižní Ameriky. Jsou to drsné vysoké hory a vzduch je v Andách řídký, stejně jako v jiných vysokých horách na světě. Takže pro horolezectví je to skutečně náročné a obtížné pohoří. První, kdo opustili letadlo, šli nejdřív nějakých 250 metrů od trupu. A zjistili, že chůze v hlubokém sněhu přes průrvy je tak obtížná, že se museli vrátit. Bylo těžké to letadlo opustit. Bylo to těžké, protože to letadlo nás v určitém smyslu chránilo. Já vyšel ven na 3 expedice. Šel jsem ven a vrátil jsem se. Vždycky jsme hledali ocas toho letadla. A pamatuju si, že na poslední expedici jsem to prostě vzdal. Když jsem se vrátil, byl jsem skoro slepý. Oči jsem měl spálené sněhem, protože jsem neměl sluneční brýle. Taky se mi začaly vyklat zuby a nohy jsem měl gangrenózní. Bylo to obtížné, protože si člověk připadal jako hmyz proti těm největším silám přírody. Je to příběh, v němž je jednodušší zemřít, než žít. Nejpřitažlivější možností bylo zemřít. Jsme učinlivá stvoření a musíme získávat zkušenosti. Když jsme se chtěli pustit do dalších výprav, museli jsme být opatrnější, museli jsme se lépe vybavit. Když čtete nějaký příběh přežití, ať už je to na opuštěném ostrově nebo uprostřed oceánu, nebo třeba v horách, lidi jednoduše ze zoufalství improvizují a staví a vyrábějí věci, které potřebují k přežití. Sněžnici vyráběli převázáním polštářů ze sedadel kabely a bezpečnostními pásy. Jakmile jsme vyrobili pár sněžnic, zvolili mě vedoucím výpravy, asi kvůli mému přání odtamtud vypadnout a najít otce a vrátit se k němu. A tak jsem řekl, fajn, musíme to vybavení vyzkoušet, musíme se stoupit dál do údolí a uvidíme, jak reagujeme jako tým. Z Nanda se stal takzvaný kluk ve službě. Tak jsme jim říkali na internátní škole, zkrátka a prostě k němu mladší kluci vzhlíželi. Měsíc po havárii. Roberto, Antonio a já jsme jednoho rána vyrazili, aby jsme se pokusili dostat co nejdál od letadla a do večera se vrátit. Byla to zkouška, takový výzkum a vývoj, dalo by se říct. Tak jsme vyrazili údolím, dál a dál, a když jsme přešli malý kopec, najednou jsme uviděli ocas letadla. Ocas odletěl, odpadl od trupu a skutálel se po úbočí a ležel v údolí. Také tam leželo pár kufrů a my jsme okamžitě začali hledat jídlo. Našli jsme jenom malou krabičku čokolády a fotoaparát. Ale našli jsme i něco dalšího a to bylo zajímavé. 24-voltové baterie, které byly nainstalované v ocase. Řekli jsme si, fajn, máme baterie, v kokpitu máme rádio, třeba to rádio nějak zprovozníme. Rozhodli jsme se tedy strávit noc tam. A druhý den jsme šli zase až nahoru k trupu a řekli, musíme vzít rádio z kokpitu. Roy nám pomohl, protože doma si stavěl stereo, tak jsme z něj udělali odborníka na rádio.
Jenže připojení vysílačky k bateriím není jednoduché, nevěděli jsme, jak na to. Ze zadního panelu rádia vycházely svazky kabelů, které jsme museli přestřihnout. Jak ty kabely připojit k bateriím? Nemožné, chápete? Nikdy nefungovalo a další malá naděje byla pryč. Byli jsme z toho v depresi, protože jsme vkládali velké naděje do toho, že rádio bude fungovat. Osmnáct pořád žije. Já si dobře pamatuju, že když jsme našli u toho ocasu foťák, tak jsem řekl, dobře, je tam film, uděláme pár obrázků, protože ten fotoaparát možná najdou, možná za 50, 60 nebo za 100 let. Vyvolají ten film a uvidí, že tu lidi žili. Všichni jsme totiž byli přesvědčeni, že zemřeme, tak jsme udělali ty fotky. Den 34. Slabí a zranění začínají umírat. Jednou v noci po mně Arturo něco hodil a řekl, že má velké bolesti. Tak jsem ho položil a on mi řekl, že umírá. Tak jsem víc než hodinu prováděl resuscitaci. Když jsem přestal, začal se chovat, jako když umírá. A tak jsem pokračoval, až jsem mu nakonec řekl, že už to nezvládnu a on se úplně uklidnil, pustil moji ruku. A zemřel s výrazem štěstí na tváři. Arturo Noguera utrpěl během havárie zlomeniny dolní končetiny, v níž se rozšířila gangréna. O tři dny později zemřel na infekci zranění i Rafael Etvavarem. V případě Numa Turcatiho mu jeho fyzický stav říkal, že zemře, že odtud není cesta ven a on nepřežil. Nechali jsme ho naživu a nikdy se nestěžoval. Když zemřel, vážil 25 kilo. Prosinec. Když jste odsouzený k smrti, čekání je hrozné. Dva měsíce po havárii je z původních 45 cestujících naživu pouze 16. Mnozí z mrtvých byli snědeni a zbývá jenom několik těl, včetně těl Nandovy matky a sestry. Pořád jsem mluvil s Robertem. Roberto, musíme se odsud co nejdřív dostat. Nemohli jsme se snažit uniknout na jih, protože jsme nevěděli, kam jdeme. Na sever, do severní části Jižní Ameriky, pro nás na východ ležely celé Andy, ale na západ leželo Chile a my jsme museli zamířit tam. Než pilot zemřel, řekl, přeletěli jsme Andy. Rozumíte? Ale Chile leží na západ. Na západě je Chile, se stalo takovým heslem, takovým dogmatem, o kterém nikdo z nich nedokázal pochybovat. Nevěděli jsme, jestli jsme v Argentině anebo v Chile. Věděli jsme jenom to, že Chile leží na západ díky slunci. Stačilo vystoupit na jednu horu a odtamtud uvidíte zelená údolí, světla města na obzoru. Na západě jsme se mohli zachránit. Podle jejich informací bylo nejrozumnější vyrazit na západ. Mysleli si, za tímhle hřebenem musí být zelená údolí Chile. Na východ podle nich ležely jenom celé Andy. Nic je tam nelákalo, jenom snad to, že to bylo z kopce. Ti přeživší si neuvědomovali, že kdyby šli na východ do údolí, 30 kilometrů od nich, se nachází hotel. Domnívali se, že se nacházejí v této oblasti. Přeživší nevědí, že na východ od místa havárie leží hotel a ten je nyní opuštěný. Hotel je 30 kilometrů daleko. Na to místo je to pořádná túra. Stojí na druhém břehu řeky Etpo. A to je docela velká řeka, nedá se jen tak překročit. Je dost možné, že by se nedokázali dostat na druhou stranu, kde stojí ten hotel. Je jednoduché být po bitvě generálem, když máte všechny informace, jenže oni je neměli. Den 60.
Nando se nemohl dočkat, až odtamtud odejde, protože se chtěl vrátit k otci a říct mu, že není všechno ztracené. Nando chtěl moc vyrazit. Byl velmi odhodlaný odejít a dostat se zpátky k otci. Myslím, že si uvědomoval, že se odtamtud buď dostane sám, anebo že tam všichni zemřou. Podle mě to ostatní protahovali. Váhali, zdržovali ho. Mysleli si, že není ta pravá chvíle, pořád to odkládali. Je obtížné pochopit, proč. Myslím, že částečně proto, že se báli, že se mu to nepodaří. On si zároveň uvědomoval, že potřebuje podporu, tak mě požádal, abych šel s ním. A já si uvědomoval, že v letadle se spousta lidí chytá Nandových myšlenek na odchod, ale že s ním nepůjdou. Podle mě to byl velmi zbabělý přístup někoho podporovat, ale ne naplno. V tu chvíli jsem si uvědomil, že jsem ten, který by Nandovi mohl pomoci. A Nando řekl, protože dobře vidíš, postaráš se o mapy a jsi také šikovný, tak chci, abys šel. A víme, že Tintin byl fit, Nando byl také fit a já byl také celkem v pořádku. Poslední výpravy se účastnili Parado, Canessa a Cisentin a měli sebou i spacák. Napadlo mě, že z izolace by se dal vyrobit spacák, ale nejenom, že jsem dostal ten nápad, já ho i vyrobil. A bez nejmenších pochyb to byl největší okamžik hrdosti v mém životě, můj příspěvek k poslední výpravě, spacák, který jsem vyrobil. Carlito s jehlou a měděným drátem sešil ty kusy k sobě a udělal z toho spací pytel, což bylo pro ochranu před chladem a naší cestu klíčové. Když se vypravím do hor, mám takový seznam vybavení. Vybavení pro chladné počasí, třeba těžké boty, mačky, které se dají na boty nasadit a poskytují trakci na sněhu. Cepíny, rukavice, čepice, izolující oblečení, stany, spacáky, lana, skoby. Je to prostě hromada vybavení, které si vždycky vezmeme sebou, když se vydáváme do hor. Když se ti kluci zřítili, byli to hráči rugby, měli letní oblečení a přistáli uprostřed arktické divočiny. Dalo by se říct, neměli vůbec nic. To byl dost ohromující výkon. Musíte improvizovat, musíte si vyrobit vlastní výstroj, jen abyste se odtamtud dostali. Už jsme se dohodli, že tři z nás vyrazí co nejdříve od letadla, jakmile bude vhodné počasí. Nakonec jsme odešli 12. prosince. Ve třech. 12. prosince, 61 dní po havárii. Vyrazili jsme na cestu a Nando se vrátil a řekl mi, než odejdeme, chci políbit tvůj růženec. Za to mi dal botičku a řekl, slibuji ti, že se pro tu druhou botičku vrátím. Že se vrátí, aby dal ten pár znovu dohromady. A pak ještě dodal, a to je důležité. A kdyby se to nestalo a vy jste museli sníst moji matku a sestru, tak do toho. A to byl tak úžasný skutek, protože nám nemusel dát to svolení, ale udělal to. Na západě leží Chile. To byla myšlenka, se kterou jsme opustili letadlo. Jediná jistota byla to, že na západě leží Chile. První den jsme byli optimisti a plní energie. Na začátku dne bylo všechno jednoduché, protože sníh byl velmi tvrdý. Ale jak den plynul, sníh začal tát. Já po horách nikdy předtím nelezl, takže jsem nevěděl, jak na to. Bylo to skutečně zvláštní. V té výšce dýcháte a dostáváte méně kyslíku. A já si vzpomínám na filmy, kde horolezci šli velmi pomalu směrem k vrcholu a říkal jsem si, proč nejdou rychleji. A pak jsem byl ve stejné situaci a nedokázal jsem se pohybovat rychle. Pětkrát se nadechnout a posunout jednu nohu a pak druhou nohu a stoupat a stoupat. Když narazili na tu stěnu, museli vylézt 600 metrů pod úhlem 45 stupňů, což je docela příkrý výstup. Ve výstupu jim taky bránil sníh a dokážete si představit, že bez zkušeností, bez výcviku je člověk vůči takovému zasněženému svahu jako dítě. Snažíte se stoupat přímo nahoru, stoupáte pomocí rukou a nohou, kloužete a padáte a na každý krok, o který postoupíte, sklouznete o půl kroku zpátky.
Těžko se popisuje ten strach z neznámého, když nemáte ponětí, do čeho se pouštíte. Může to být docela hrůza. I jako horolezci, kdy víme, co nás čeká, jakou půjdeme trasou, jak vypadá vrchol a máme všechny dostupné informace a tak, pořád má člověk obavy. Vypadá to jako odvaha, ale jenom to tak vypadá. Můžu vám říct, že to nebyla odvaha, byl to strach. Pak jsme se snažili vystoupit skrz ty skalnaté části, místo po sněhu. Opustili jsme sníh a kameny se začaly uvolňovat. Padaly na nás obrovské kameny, říkal jsem Nandovi, takhle se zabijeme. Byl jsem vyčerpaný, vy rozumíte, když jsem vystoupil na jeden z těch falešných vrcholků. Falešný vrchol vypadá jako vrcholek hory, ale skutečný vyšší vrcholek je mimo dohled. Řekl jsem, už nemám žádnou sílu. A Roberto mi řekl, no tak, dýcháš? Podívej, pořád dýcháš, tak to zvládneš. A já na to dobře půjdu tak dlouho, dokud nepřestanu dýchat. Přesně takhle jsem přemýšlel, nebyla v tom žádná hloubka, nic zásadního. Se naživu dýchám, tak půjdu dál. Rozložili jsme spacák a vítr se uklidnil. A to údolí bylo neuvěřitelné, prostě nádherné. Vyšel měsíc. Měli jsme nějaké brandy, které jsme našli v ocase letadla. Tak jsme si dali trochu alkoholu. Mně se nechtělo věřit, že si užívám výhled po všem tom boji a pláči a nářku. Na konci prvního dne, když jsme stoupali na tu první horu, tak jsme nebyli tam, kde jsem čekal. Čekal jsem, že po prvním dnu budeme na vrcholku a budeme koukat na zelená údolí Čelej, že jsme byli v půlce stěny. První tři dny nám vzali všechen elán, protože výstup trval tři dny. To, co mělo trvat jeden den, trvalo tři. A tři dny jsme je viděli jako malé tečky na úbočí hory. Poblíž vrcholu Robert zahledl něco, co považoval za silnici. Roberto koukal do dálky a viděl nějakou linku a myslel si, to by mohla být silnice. Nemohli v žádném případě poznat, jestli je nebo není. S tou silnicí je to zajímavé, protože Nando říkal, že ta silnice neexistuje, jenže ta silnice tam je a já bych vsadil všechno, co mám, že jsem silnici viděl. A teď víme, že to, na co koukal, byla silnice. Když jsem se tam dostal, pořídil jsem fotografii a uvědomil si, že koukáme na silnici, po které se z východu dostáváme do údolí. Ale to je zajímavé, protože i když to byla správná odpověď, v tu chvíli byla naše šance 1:1000, že tam silnice skutečně je. Byli v opravdu obtížné situaci, už vynaložili obrovské úsilí, aby se dostali tak vysoko a Nando měl pořád naději, že až se podívá z vrcholku, uvidí zelená údolí a tak podobně. Když jsem upadnul, Nando řekl, vstávej, jdeme dál. Jak jsem stoupal na tu horu, viděl jsem na druhé straně spásu. A když jsme na tu první horu vystoupili a uviděli, co je skutečně na druhé straně, úplně mě to zmrazilo. Nemohl jsem dýchat, nemohl mluvit, nemohl jsem ani myslet, protože to, co jsme uviděli, bylo hrozné. Místo zelených údolí jsme všude kolem sebe viděli zasněžené vrcholky, až na horizont. Kolem dokola. Skutečný výhled z jejich tehdejší pozice. A tehdy mi došlo, že jsem skutečně mrtvý. Rozhodl jsem se, jakým způsobem zemřu. Neexistovala žádná možnost, že bychom přežili to, na co jsme se dívali. A tak jsem řekl Robertovi, hele Roberto, nemůžeme se vrátit zpátky. Můžeme jenom pokračovat dál. Umřeme, ale aspoň to zkusíme. A on se na mě podíval a řekl, dobře, už jsme spolu prováděli tolik věcí, tak ještě jednou umřeme společně. Den 63. Nando se dvěma přáteli strávili tři dny výstupem na první horu. 4500 metrů vysoký vrcholek na západě. Když se ti tři
Tintin, Nando a Roberto dostali na vrcholek hory a uviděli, že tam nejsou chilská zelená údolí, která na druhé straně hory vždycky čekali. Byla to hrozná chvíle a psychologicky to byla strašná rána. A tady se opět ukázala Nandova neobyčejná psychologická odolnost, protože místo, aby ho to srazilo a uvrhlo do deprese, místo, aby propadl zoufalství, jenom řekl fajn, půjdeme dál, budeme pokračovat dál na západ. Říká se, že drsné a nebezpečné a náročné situace vytvářejí charakter. A já myslím, že spíš odhalují charakter. Když se dostanete do nějaké zoufalé situace, tak vyjde najevo to, co jste a co jste se naučili. My jsme s Robertem vycházeli velmi dobře. Byli jsme skvělý tým a já Robertovi řekl, hele, my tři postupujeme hrozně pomalu. A tak jsme řekli, Antonio, prosím tě, vrať se zpátky, dej nám všechno jídlo, které u sebe máš a my dva budeme pokračovat dál. Řekni jim, že půjdeme dál na západ. Jejich zásoba lidského masa se povážlivě stenčovala. Tintin byl nadšený. Sjel po ubočí té hory, jak nejrychleji mohl, protože oni se v tom letadle aspoň cítili bezpečně. Rozumíte, přežili doteď a přežijou i dál. Po třech dnech jsme viděli, že jeden z nich se vrátil a šli jsme mu naproti. Byl to Vysantin. A když jsme k němu došli, řekl nám, že místo zelených chilských údolí uviděli patetické a skličující panorama. Ale Nando a Roberto se rozhodli vzít si Vysantinovo jídlo a náhradní oblečení a poslali ho k trupu se vzkazem, že budou ve dvou pokračovat a nezastaví se, dokud budou naživu. Uviděl dva vrcholky a na nich nebyl sníh. A za nimi už nebyly další hory. A viděli taky opar z Tichého oceánu. Když tam stojíte a vidíte, jak daleko ty hory jsou, tak vám skutečně dojde, v jak zoufalé situaci byly. Moje potřeba vydat se na cestu byla úplně jedinečná, protože musela přijít chvíle, když bychom už neměli jiná těla než tělo mojí matky a mojí sestry. A já ani nechtěl pomyslet na to, že bychom museli jejich těla použít, abychom přežili. Musel jsem odtamtud vypadnout. A tak jsem začal sestupovat a to bylo všechno. Prostě dva kluci se rozhodli pokračovat. Já řekl, jdeme na to, nebudeme na to myslet. A mně bylo jasné, že z té cesty není návratu. Ale každý krok byl krok kupředu. A kdybychom se vrátili k letadlu, neměli bychom žádnou šanci. Chtěl jsem zjistit, čemu museli čelit, co museli prožít, jak náročné by to bylo, především jako horolezce mě to fascinovalo. Tak jsme v prosinci 2005 prošli tu únikovou trasu. Vybrali jsme si stejné dny, ve kterých šli i oni. Chtěli jsme mít stejné sněhové podmínky, aby jsme stáli před stejnou výzvou jako oni. Samozřejmě, aniž by jsme se zabili. Takže jsme si vzali vybavení a vyrazili jsme připravení. Měli jsme v plánu vybudovat bivaky co nejblíž místům, kde tábořili oni. Ale jakmile jsme byli v tom svahu, bylo tam takové lavinové nebezpečí, že se mohl utrhnout celý svah. Mohli jsme se snadno zabít. Mně se to nelíbilo a řekl jsem si, že jediná možnost je pokračovat dál a dojít za jeden den až nahoru. Jakmile budeme na tom hřebeni, budeme před lavinami v bezpečí. Nic na vás nespadne. Byl to opravdu drsný den, opravdu hodně náročný. Postupovali jsme opravdu rychle a došli jsme až nahoru. V podstatě jsme za jeden den urazili stejnou vzdálenost jako Nando s Robertem. Oni to ušli za tři dny. Bylo to vyčerpávající. Když jste v horách, je mnohem těžší odhadnout vzdálenosti a rozměry a ta údolí, kterými jsme se prodírali, byla obrovská. My jsme tam udělali obrázek, na kterém je taková malá tečka, jen takový malý černý puntík a to je Maju, jeden z členů naší expedice. A jakmile uvidíte tu tečku, uvědomíte si, jak velké je údolí, na které koukáte. Všude kolem jsou obrovské hory. Člověk se tam opravdu cítí malinký. Z těch 10 dnů s Robertem si pamatuju jen rozmazané obrazy neustále vyčerpávající námahy. Všechno bylo tak obrovské. Ty hory jsou ohromné a zdá se vám, že vůbec nepostupujete. Chápete? Říkáte si, fajn, tam dojdu.
Dojdu tam za 2 nebo za 3 hodiny, možná za 5. Jenže je to taková vzdálenost, že se tam nikdy nedostanete. Jediný důvod, proč jdete kupředu, je ten, že nemůžete jít zpátky. Těch 10 náročných a vyčerpávajících dnů, co Nando s Robertem putovali, to byl ohromující výkon. A člověk se musí zamyslet nad tím, co si vytrpěli. Nedokážou to vysvětlit a já myslím, že mám představu, čím si prošli, ale i tak je to úžasný výkon. Myslím, že to byl Roberto, kdo řekl, jednou nohou na zemi, jednou nohou na sněhu, to je hranice mezi životem a smrtí. Já to zvládnu. Neumřu tak, jako všichni ostatní, já to přežiju. Hranice, kde končil led, pro mě byla hranicí mezi životem a smrtí. Bylo to jako překročit velmi tenkou čáru, jako přeskočit z jedné strany na druhou. Byli jsme moc šťastní. Teď, když bylo větší teplo, když jim nehrozilo takové nebezpečí, že zmrznou, tak už nebylo jejich jídlo zmrzlé, takže se jim začalo kazit a to byl nový problém. Den 69. Roberto Canessa začal trpět dysentérií, která může být bez léčby smrtelná. Naléhavost záchrany se ještě zvýšila. Nando s Robertem vyrazili 12. prosince 1972 a my už skoro ztráceli naději. Druhý den jsme měli hroznou radost, když jsme viděli, jak se situace začíná měnit. Z normální atmosféry sněhu, ledu, skal. A pak jsme slyšeli, jak teče voda. A slyšeli jsme bublání vody, to byl návrat do normálního života. Pak jsme uviděli řeku, která vytékala z ledovce a tam jsem uviděl zelené místo. To byl závan života. První, podle čeho jsme poznali, že je poblíž civilizace byla kráva. Takže někde poblíž museli být i lidé. Dokážu pochopit, jak důležité to pro ně bylo. Když uvidíte rostliny, sem tam zahlédnete nějakou kytku, prostě něco živého. Přivoníte si ke květině, nic takového jste necítili spoustu dní. A ucítíte trávu a řeknete si páni. Pak začali nacházet první známky civilizace a trošku o tom debatovali, jestli to třeba někdo nevyhodil z letadla. A Roberto Nandovi řekl, v letadle nemůžeš otevřít okýnko, tohle nemůže být z letadla. Byla to prostě lidská stopa, známka, že tu byli lidé. Byl jsem v 5hvězdičkovém hotelu. Měl jsem vodu, mohl jsem jíst trávu a uvědomil jsem si, jak nám ke štěstí stačí prosté věci a jak chceme mnohem víc, než člověk k životu potřebuje. V průběhu 10 dní a nocí Nando s Robertem urazili téměř 65 kilometrů nehostinným terénem pohoří And. Ta chvíle, kdy jsem věděl, že to přežiju, nastala, když jsem se díval na západ. A Roberto se díval na sever. A Roberto řekl, hele Nando, chlap na koni. Podíval jsem se a okamžitě ho uviděl. Den 70. Nando s Robertem spatřili na druhém břehu divoké řeky chilského farmáře. Začali jsme křičet, oba dva. Někdo se na nás dívá, je to lidská bytost. Nemohli jsme komunikovat, ale on se na nás díval, protože očividně nemohl uvěřit, že tak vysoko v horách jsou dva kluci. Přes tu řeku se nedalo dost dobře komunikovat, díky tomu hluku, který působila ta divoká řeka. Nedalo se tam přejít, to prostě nešlo, nepřipadalo to v úvahu. Kdybyste do ní vstoupili, tak by vás smetla. Smetla by vás a vy byste utonuli. Přišla noc a my jsme ho ztratili z očí. Vzpomínám si, že jsme s Robertem celou noc strávili mluvením. Já řekl, hele, jsme poblíž civilizace, tak snad zítra seženeme pomoc. A já jsem hrozně šťastný, jak se cítíš ty a tak podobně. A musíme sehnat pomoc pro ostatní. Druhý den ráno, asi v 5:30 nebo v 6, jsme na druhém břehu, hned u vody uviděli oheň.
A já měl o něco víc sil než Roberto, tak jsem šel k vodě. Ten hluk vody byl tak hlasitý, že jsme si nerozuměli. A ten člověk s velkým důvtipem a zdravým selským rozumem sebral malý kámen, obalil ho kusem papíru, převázal provázkem, připevnil k tomu tužku a hodil to všechno přes řeku. A tehdy jsem napsal ten vzkaz. Byl jsem v letadle, které spadlo v horách. Jsem Urugvajec. Pochodovali jsme 10 dní. Mám s sebou kamaráda, který je zraněný. U letadla je ještě dalších 14 zraněných lidí. Musíme se odsud rychle dostat a nevíme jak. Nemáme žádné jídlo. Jsme slabí. Kdy se pro nás můžete vrátit? Prosím, nemůžeme už ani jít. Kde jsme? My jsme ani netušili, kde jsme. Věděli jsme, že jsme v Andách, v Jižní Americe, ale to bylo všechno. Kde jsme? Nando s Robertem našli cestu do Los Maltenes, údolí v podhůří And v Chile. Hodil jsem mu to zpátky. On si to přečetl a podíval se na mě. Znovu si to přečetl a řekl, dobře, počkejte tu, počkejte. Pak se vyhoupnul na koně a předtím mi hodil malý kousek chleba a sýra, který jsem odnesl Robertovi. To bylo první pořádné jídlo vyjma lidského masa, které za 2 měsíce ochutnali. Cesta zpátky k nejbližší civilizaci mu trvala 10 hodin. A když tam dorazil, sehnal na vojenské posádce 5 nebo 6 vojáků na koních a vrátil se. Když k nám dorazili, byli jsme hrozně šťastní, chápete? Necháváte za sebou hrůzu. Necháváte za sebou smrt. A znovu se vracíte do života. Původní záběry z Los Maltenes v Chile 21. prosince 1972. 71 dní po havárii. A najednou nám to začínalo všechno docházet. Když jsme viděli, jak se všude kolem nás začínají objevovat novináři, zčista jasna, uprostřed hor. Nando a Roberto se Sergiem Catalanem, rančerem, který je objevil. Jak se vám podařilo přežít? Co jste jedli? Na tohle téma nebudeme odpovídat. Kolik příbuzných máte? Máte nějaké bratry nebo sestry? Měl jsem matku a sestru, ale obě dvě bohužel zahynuli při havárii. A mám ještě jednu sestru. Nando ztratil svoji rodinu. A myslím, že to pro něj bylo naprosto zničující. Dali nám nějaké jídlo, nějakou teplou polévku, takové věci si pamatuju. A pak nám ukázali mapu a řekli, kde jsou ti ostatní? A já na mapě nakreslil kruh. A oni řekli, tady je Argentina, tady je El Sosniado. Nemohli jste přejít Andy pěšky. A já povídám, ale já nevím, jestli je to Argentina, ale vím, že jsou tam. Vzdálenost, kterou urazili od trupu letadla do Los Montanese, je 60 kilometrů. Změřili jsme to pomocí GPS. Problém s tím číslem je v tom, že jsou to fakt dlouhé kilometry. To, co Nando s Robertem dokázali, mě doteď ohromuje. Naprosto bez výcviku, bez praxe, bez znalostí, co dělat a bez vybavení, nějak se jim povedlo přežít. Když jsme zrekonstruovali tu výpravu, tak jsem si uvědomil, že je to velmi inspirující příklad síly lidského ducha. Toho, co člověk v extrémních podmínkách dokáže, když má silnou vůli. Na místě havárie přeživší uslyšeli ze svého rádia, že 2 muži z letu 571 se vynořili z Ant. V rádiu jsme slyšeli urugvajského velvyslance, že je to oficiální, že se Canessa a Parado objevili. Představte si tu chvíli, jaké to bylo, slyšet jména Parado a Canessa. Když jsme ta jména slyšeli, byl to konec celého příběhu, konec naší bolesti.
konec našeho boje. Byl to počátek naší svobody. Právě o to jsme usilovali. Zkuste si to představit, jaké to bylo. Byli jsme jak blázni kolem toho rádia. Ještě teď mám z toho husí kůži, když na to pomyslím. 100krát, 37 let potom, co se to stalo, a pořád jsem z toho rozrušený. A pak zavolali vrtulníky. Když přiletěli vrtulníky, odehrálo se to samé. Kde jsou ti ostatní? Já jim nakreslil ten samý kruh a pilot se na mě podíval a povídá: hle, tam je nikdy nenajdu, budeš muset letět se mnou. A tak mě posadili do vrtulníku, zapnuli mi pásy, dali sluchátka a mikrofon a odstartovali jsme. Pilot mi pořád opakoval: na tohle nemám výkon, na tuhle helikoptéru jsme moc vysoko, jsi si jistý? Jsi si opravdu jistý, že ses nestratil? Ne, nestratil, vím, kde jsem. Pamatuju si, jak se helikoptéra třásla a nýty v plexiskle v čumáku kvůli vibracím málem vypadly. Motor helikoptéry běžel na plný výkon a najednou jsme přeletěli hory a pilot klesl s vrtulníkem níž a já řekl: hele, tamhle to je, tamhle to je. Jenže ten trup byl bílý na bílém sněhu. Dokud jsme nebyli asi 300 metrů od nich, tak je neviděl. Záběry pořízené ze záchranné helikoptéry. Konečně pro nás přiletěli. Vůbec se to nedá popsat. To byl pocit tak hluboký a silný, že je velmi těžké to vyjádřit slovy. Dva moji kamarádi naskočili do vrtulníku a já objal Daniela a toho třetího. A pilot odstartoval. Zeptal se mě, kolik jich máme. A já na to: tři. On mi řekl: zavři dveře. A tak jsem šel, zavřel dveře, pak i ty druhé, a řekl jsem: počkejte chvíli, prosím. A moji přátelé mě objali a brečeli. A křičeli, byli tak šťastní. Pamatuju si ty úsměvy, takové široké, to byla krásná chvíle. Brzy následujícího rána byli z místa havárie vyzvednuti zbývající přeživší a odvezeni do bezpečí. Můj táta mi zavolal a plakal. Nando žije, Nando žije. Seděla jsem na posteli a můj otec mě objímal a plakal a říkal: měla si pravdu, je naživu. Tak jsem se dozvěděla, že se Roberto a Nando objevili. Uruguay žádali, aby vydali seznam přeživších. Jestli je to pro Uruguay, tak to mohu předat. A pak jsem začal zjišťovat jména těch chlapců a začal jsem číst. Nando Parado, Antonio Vicentin. Skutečné vysílání ze San Francisca v Chile 22. prosince. Až jsem došel ke jménu svého syna. A je slyšet, že jsem musel položit telefon, protože mě to jméno hrozně zasáhlo. Taky to překvapení a ten nádherný pocit, že jsem věděl, že je můj syn naživu. Dostala jsem se ke vchodu takové staré nemocnice a křičela jsem, že chci dovnitř. Nikdo by mě nedokázal zastavit. Byl hrozně hubený, ale vypadal krásně. A držel v náručí našeho otce a zdvihl ho ze země. Měl sílu. Dva přeživší z letecké havárie ze 13. října se vynořili z Ant. Letadlo havarovalo před 10 týdny. V horách přežilo 16 lidí. Dva přeživší muži navedli helikoptéru k místu havárie. Lidi se mě ptali, cítili jste v tu chvíli nějakou vinu, že jste přežili? Vždycky jsem odpověděl: oslavovali jsme život. Nějakou vinu jsme neměli. Proč? Jakou vinu? Přežilo 16 lidí havárii jedením mrtvých přátel.
Před 10 týdny se během letu z urugvajského Montevidea do Santiago v Chile zřítilo letadlo s 45 lidmi, většinou členy urugvajského rugbyového týmu na palubě. Proběhlo pátrání, ale před několika týdny bylo odvoláno. Tyto hory jsou hřbitovem letadel. Jsou 5500 metrů vysoké, ledové a neustálé sněžení snižuje viditelnost v podstatě na nulu. Všichni na palubě byli pokládáni za mrtvé, ale dnes se stalo něco neuvěřitelného. Dva vyhladovělí, vyčerpaní trosečníci, kteří 10 dní pochodovali horami, našli cestu do civilizace. Přežití díky kanibalismu? Urugvajští trosečníci jedli lidské maso. Myslím, že ani nejlepší psychiatr na světě by nedokázal nedokázat pochopit lidské chování tam v horách. Zachoval bych se stejně. Myslím, že když to v Americe vyšlo najevo, všichni v New Yorku se ptali, jak bych se zachoval já, kdybych se ocitl ve stejné situaci. Například ve Španělsku první články měly titulky jako Kanibalové se vrátili. Museli jsme přežívat na masu našich přátel. A nechtěli jsme ranit city jejich rodin, protože to byly i naše rodiny. Přeživší se v těch nejhrozivějších podmínkách neproměnili v divochy. Starali se jeden o druhého a zachovali si víru v Boha, že je Bůh z toho nějak dostane. Myslím, že jim ohromně pomohlo, že když byli v Chile, pořád v Chile a starali se o ně v nemocnici, přišel za nimi kněz a řekl, zachovali jste se správně. A katolická církev okamžitě prohlásila, že se zachovali správně. Přeživší se rozhodli, že chtějí, aby o tom někdo napsal knížku a sestavil výbor, který měl vybrat vydavatele a autora. Měli velké obavy, jaká ta knížka bude. Nakonec nevyhnutelně vyšlo najevo, že někteří z nich se chovali jako hrdinové, zatímco jiní už méně hrdině. Ale já měl pocit, že nemá smysl psát knížku, když nenapíšete pravdu. Nandův obraz v té knížce je obraz nějaké výjimečné osobnosti a toho, kdo je nakonec všechny zachránil. Jeho obraz vytvářejí ostatní postavy, nevytváří ho Nando sám. Bylo to velmi zvláštní, protože z těch hor jsme vyšli se stejnými sny. Já měl svůj dům, svoji rodinu, prostě všechno. A když přišel domů on, měl nad krbem obrázky mrtvých členů své rodiny. Můj otec jako velký pragmatik si řekl, už se nevrátí. A tak rozdal moje oblečení lidem, prodal mu motorku a dostal se tím do těžkého duševního rozpoložení. Seller Parado za svůj život navštívil hrob na ubočí hory 17krát. Miloval moji matku a moji sestru hrozně moc. Do konce života je oplakával. Nando se snažil plnit si sny normálního mladého kluka, ale byl úplně ztracený. Nevěděl, co si počít nebo kam jít. Vlastně nevím, jestli byl tvrdší, když vyšel z těch hor, nebo když byl tam v horách. Andy ho posílili, protože přišel o matku a o sestru. Potom dál jednal s takovým odhodláním, které se nedá ani popsat, ani pochopit. Když jsem se vrátil z Ant, řekl jsem, hele, co bylo předtím v tvém životě nejdůležitější? Před tou havárií byl můj táta prezidentem Urugvajské asociace závodních jezdců. Takže mě odmala vodil na závody. Miloval jsem ten hluk, auta, závody a chtěl jsem závodit. A tak jsem začal závodit, protože jsme si mysleli, že je to pro mě důležité. Nemá to nic společného s nebezpečím nebo se strachem. Šlo to, co jsem si myslel, že mám v životě dělat. Vím, že dneska budu možná čelit nějakému nebezpečí, ale já se neohlížím. Neříkám si, zažil jsem už tolik strachu, tak žádný další už nechci mít. Hlavní důvod, proč jsem se tam odtud chtěl dostat, byl ten, že jsem chtěl vidět svoji rodinu a svého tátu. A tak jsem si myslel, že pojmenovat nejvyšší hory, na které jsme vylezli jeho jménem, je můj dárek pro něj. I když prožil tu tragickou událost a ztratil matku a sestru, rozhodl se, že místo truchlení a úplné uzavřenosti se raději otevře životu, chápete? Proč si neužít pocit, že to přežil? A já bych řekl, že on to pozvednul na vyšší úroveň.
Využiju svůj život a budu dělat věci, které mám rád, místo, abych nedělal nic. A díky autům jsem našel krásnou holku. Vzal jsem si ji a jsme svoji už víc než 30 let. Takže děkuju svému rozhodnutí, že začnu závodit. Před 2 lety jsme všichni společně jeli na místo havárie. Byla to neuvěřitelná zkušenost. A myslím, že v určitém smyslu to pro něj byl způsob, jak svým dcerám ukázat, kde se narodili. Protože kdyby se tam odsud Nando nedostal, kdyby neudělal to, co udělal, nikdy by se nenarodili. Byl to způsob, jak jim ukázat začátek jejich života. Když to zvážím, prožil jsem krásný život. Mám fantastickou rodinu a dělám to, co mám rád. To znamená, že si užívám ten neuvěřitelný pocit, že jsem naživu. Každý den, každé nadechnutí. S Robertem a Gustavem a našimi rodinami jsme se vrátili do Chile a jezdili jsme po těch prašných cestách, lezli po horách a najednou jsme uviděli muže na koni, jak sestupuje po svahu dolů, po okraji takové silničky. Projeli jsme kolem něj a byl to Sergio. Poznali jsme ho. Tak jsme zastavili a já s Robertem jsme k němu běželi a já řekl, pane, počkejte, počkejte. Řekli jsme, ztratili jsme se? Můžete nám pomoci? Můžete nám říct, kam máme jet? A on se na nás podíval a začal plakat. Mám fotografii Sergia a nás dvou po 35 letech. Vzpomínáme na něj a když to jenom jde, tak ho jdeme navštívit. Dámy a pánové, přivítejte prosím pana Nanda Paradu. Někdy je těžké, když má člověk o sobě mluvit. Ale pocit, že můžete něco vrátit, je moc hezký. Nevím, jestli mám nějaké poselství. Můžu se podělit o své pocity a o to, co jsem se naučil a k čemu mě přivedl život. Někdy je to těžké. Život je jednodušší, než se zdá. A pro mě je láska nejdůležitější na světě. Láska k našim rodinám, která nás držela při životě. Seller Parado zemřel v roce 2008 ve věku 90 let. Všichni, kteří havárii přežili, se dožili dneška. Každý rok se scházejí na výročí svého zachránění. Já bych taky rád uctil památku všech lidí, kteří byli na palubě letadla. Protože místo Nanda by tu mohl být Marcello, nebo Guido, Arturo, Alexis, Gaston. Proč jsem tu já a ne oni? To je jedna z otázek, na které nebudeme nikdy znát odpověď. Zní to hloupě. Přál bych si, abyste tu byli, aby jsme nikdy nenastoupili do toho letadla. Vždycky budete v mém srdci. Věnováno obětem a přeživším z urugvajského letu 571. Vyrobil historii v roce 2011.